Dobrý den, dnes si ukážeme, jak z rubrik příspěvků vytvořit samostatné stránky. Jdete do nabídky příspěvky, pod nabídka rubriky, v poli název vytvořte novou rubriku. Nyní je třeba tuto rubriku přidat do vašeho menu na webových stránkách. To uděláte tak, že přijdete do vzhledu, pod nabídka menu. Pokud máte menu již vytvořené, stačí rubriku přidat. Jedete do pole rubriky, pokud se vám zobrazovaná rubrika nebo rubrika, kterou chcete na web přidat, nezobrazuje, klepnete na zobrazit vše a vyberete požadovanou rubriku. Nyní můžete menu upravovat dle libosti. Nyní byla rubrika přidána na vaši stránku. Pokud v ní nejsou žádné články, zobrazí se vám toto hlášení. Pokud články pod touto rubrikou budou se tady zobrazovat články, tak jak je to například.